Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Máme tady úvodní obrázek, protože já jsem bohužel bitvu začal nahrávat až půl minutu po začátku bitvy, takže abych tím úvodním komentářem nestrácel čas. Uh, jelikož jsem vydal recenzi na, na T62, což je momentálně moje nejhranější desítka, protože je úplně úžasná a momentálně to je asi moje nejoblíbenější desítka vůbec, a proto jsem se rozhodl, že ji budu hrát. Um, za nějakých 80 něco bitev, co s tím mám zatím odehráno, uh, mám na ní uh, samozřejmě potom peči, mám na ní tisíce 3100 average damage, což je velmi slušný, uh, asi to svědčí o tom, jak je ten stroj dobrý. Nacházím se teda na mapě slepá kolej s Kubou v Četě, který řídí Grilla, a já jsem se rozhodl jet na, na, na mid Když jsem na, na Midu nic nespotl, rozhodl jsem se, že pušnu dál a objevil jsem nepřátelský stroj. Dal jsem se hnedka jednu ránu do Yachtygra, myslím si, že i do I7. No a nyní vidím, že již začínáme prohrávat, oni tady začínají pušovat ten Mid. Náš tým to úspěšně zakempil na těch nepřátelských kemperpostech. A já se nyní musím najít defenzivní pozici, protože tento stroj je výborný jak ofenzivní, tak defenzivní stroj, jak uvidíte právě tady. No já jsem si do této pozice, kde mám naprosto perfektní hold down, um, takčka nic mě to nemůže penetrovat spolehlivě. Už je tady cinka strojka. no já nyní nabíjím adrenalin, další cink ty je 7 do věže díky hold downu. Já nabíjím adrenalin a díky mému reloadu s adrenalinem, který činí 43 sekundy, uh, a moje DPM -ko boostne ke 4000, tak si tady rozebírám to jachtigra. Bohužel poslední ráno měl jsem tři lehýta, ušetřil bych si trochu času, ale bohužel jsem ho cinknul, když byl na ránu. A nyní to už je 1-3, prohráváme o dva tanky, a já tady vidím i je sedmičku, dal jsem mu krásně na do spodního plátu, protože si najel tak, že ještě uh, negoval svůj úhel toho spodního plátu. Další cink a nyní tady na mě Kuba začal řvát, že mu tam nejela pět čtyřka, jestli mu s ní můžu pomoct. Samozřejmě já jsem byl na tak dobré pozici, že jsem mohl kontrolovat i ten kempr, kde byl Kuba a proto jsem jí dal ránu a Kuba teď nyní tu pět čtyřku zabije. Trošku to srovnáváme, ale je to pořád 3v5 rána leopardovi leopardnice cinka, protože masíř tohoto stroje je prostě dobrý. A opět tady střílím tu je sedmičku, tu druhou. Myslím si, že ji stihnu dát ještě jednu ránu, on se tady nějak nestihl naskládat. A nyní si všimněte bodů. Body um, už mají takovou tu kritickou hranici, kde jim ta lajna bliká a už jsou blízko k vítězství. Ten Leopard to tady rašnul a my ho teďka musíme zabít, protože báze nestihneme nakepovat. C je hrozně daleko a na B mají dva desítkový tanky. Nyní už sledujte body. Uh, ne, boty, body. Je to 950, 960. Musíme co nejrychleji zabít Leoparda. Dávám ránu Leopardovi, 980. 990 v poslední možný sekundě zabijím Leoparda a resetuju, bohužel jsem za to dostal rány. Ö, opět máme posledních pár sekund, než to nepřátelský na báze nakypují. Zabijím 263, což mi dává dalších pár sekund k resetu. Zbývají ještě dva tanky, dvě i 7 Vím, že ta jedna i 7 je na ránu. Proto se snažím co nejrychleji dostat na mid, abych na tu i 7 viděl. A mohl případně střílet i tu druhou, která ještě měla 700 HPček. Ta IS-7 zabila tamhle tu naši IS-7. Bohužel, tady už body uh, se nám ne neodečetly, byla to prohra. Každopádně krásná hra, kde jsem vám demonstroval, jak strašně dobrý je tento stroj, flexibilní. 5300 damage, MK, High Caliber a hlídka, uh, skoro 16 base expů A tuhle bitvu jsem vám mimo průběhu a mimo demonstrace výkonu tohoto stroje chtěl ukázat taky z toho důvodu, že jak uvidíte právě na tomto screenu, měl jsem téměř 8000 kombinovaný damage, 5300 nastřílený damage a 2600 nasvícený je velmi slušný, 23 výstřelů, vystřelených 22 trefených, 12 penetrovaných, efektivita střelby na ruský metko tady by jsem byla docela dost slušná. Takže to by byl tento docela kratší, rychle, zběžně komentovaný replay, protože se tam prostě, jak jsou to dvě krátký, nedá se k tomu pořádně kecat. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete ho samozřejmě ohodnotit lajkem, nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikl další videa z mé tvorby, pokud jste neviděli recenzi na T62 Ačku, určitě tak ještě učiníte, protože tam velmi detailně analyzuju výhody a nevýhody tohoto stroje a taky tam ukážu šest povedených bitev, pokud vás zajímal gameplay. Tak jo, ještě jednou děkuji za sledování, uh, ještě jednou říkám, T62Ačku je po bafu fakt OP, mějte se moc hezky a ahoj.